Takže já vás opět vítám ve škole Čar a kouzel v Bradavicích a takhle pomalu rozhodně nepůjdeme a vyrazíme do dalšího dne v této škole a jsem dost zvědavý, co nás dnes čeká, kam pak se půjdeme podívat. A někdo nám to zřejmě rovnou poví. Morning, Harry. Dobré ráno. You know what class we've got first? It's potions, Harry. Ale... Ron can show you the way. Have you seen this notice board? I'm sure if you can find some of these missing things, you'll be rewarded. Aha, dobře, takže podle všeho můžeme na tabuli najít nějaké informace o tom. Dobře, ztracená kopie, jak jsem to říkal, teorie kouzelnického umění od Adalberta Wafflinga. Může být kdekoliv, tak dobře. Když ji vrátím sem, tak něco dostanu. To je fajn, to je dobrý vědět. Nemůžu to tady ještě... tady nahoře to můžu rozflákat. Výborně. Ahoj, Ronalde. Hello, Ron. It's potions first, isn't Já jsem si chtěl vzít sice fazolky, ale nevadí. Follow me, Harry. Jasně, Roné. Už jdu za tebou, jenom si tady pozbírám to, co jsem si tady rozflákal. Teda, rozházel spíš. Další fazolka. Ony se budou hodit, že jo? Můžeme aspoň potom nakoupit další kartičku, protože na ty jsem dost zvědavý, jestli jsou tady všechny stejné, které už jsem já našel třeba v těch dalších dílech, které jsem hrál předtím. A tady už asi nic nenajdeme, tak vyrazíme za Ronaldem. A ten asi pravděpodobně šel rovnou k portrétu, že jo, kam jinam by šel. Tak, kde je Ron? Jo, jde sem. Takže půjdeme rovnou s ním, teď se nebudeme zdržovat a vyrazíme rovnou dolů do sklepení. Což bychom měli ještě projít teďka přes ty všechny pohybující se schodišťátka. Je dobré, že je to tu popsané, že je tu rovnou napsané, kde to jako jste. A navíc je tu ta mapa někde, tady. A ukazuje vám to aktuální místnost, což je docela fajn. To si myslím, že je pro takovou hru vhodnější na tom PlayStationu, než aby vás to jako mátlo a ukazovalo vám to všechno možné. A jsem dost zvědavý, jestli skutečně budeme míchat nějaký lektvar, nebo jestli se jedná pouze o takovou tu cutscénu, která je možná i z filmu, jakoby. Zdá se mi, že tady v této místnosti trošku padají FPSka, nebo možná ona ta kvalita té hry samozřejmě tím, že já ji mám na emulátoru a kdesi, cosi, že to možná, že to jde udělat líp, ale mně se to prostě v lepší kvalitě rozchodit nepovedlo, tak samozřejmě to není ideální, ale tak přeci jenom to musíme počítat u hry, která je stará více než 15 let, jako, tak to asi nemůžeme počítat s tím, že to bude full HD, 60 FPS, totálně nejlepší kvalita, že jo? Welcome, ale i tak ta hra vypadá podle mě dost hezky. Hogwarts has four houses. They are Gryffindor, Hufflepuff, to nám to říkáš, ale brzo teda. The hourglasses show which house has the greatest number of house points on any day. While you're here, your house will be like your family. Your triumphs will earn you points. Any rule breaking and you will lose points. At the end of the year, the house with the most points is awarded the house cup. And let me tell you, it's about time Gryffindor won. Please try and remember. Ale že jim to řekne tak především a prostě úplně. And they can also take them away. Come on, Harry. Better get moving. Potions is in the dungeons. We don't want to be late. No to nechceme. Chceme tam být včas, půjdeme, ale já bych si měl hru alespoň jednou uložit, protože jsem to neudělal. Jsem zvědavý, jestli ten emulátor si zapamatoval ten můj save. Zapamatoval! Tak já ho asi přeuložím. Tak. A můžeme se vydat dál. Tedy do sklepení. Tady jsem ještě nebyl, tady se těším, jak to vypadá. Dveře rovnou. Do dungeons. Tohle je docela dobře asi vyřešené pro ten PlayStation, aby tam byly ty nahrávací obrazovky, předpokládám. A i když oni tady ani nejsou, že jo? Nebo že by se to nahrávalo přitom. Proto možná je tu tolik dveří, bych si tak typl. Ale možná je to jenom taková moje úvaha, jako nevím. Tady se dá jít, počkej. Joha, dá, ale ono je to zamčené, proto tam nemůžu. Double potions with the Slytherins. Snape's head of the Slytherin house. They say he always favors them. We'll be able to see if it's true. Nějací kolegové ze Zmiozelu, ti si teda nejsou moc podobní, mi přijde. Harry Potter's come to Hogwarts. This is Crab,
and this is Goyle. Ale vypasení jsou pěkně. And my name is Malfoy. Draco Malfoy. Think my name's funny, do you? No need to ask yours. Red hair and a hand-me-down robe. You must be a Weasley. You'll soon find out that some wizarding families are better than others, Potter. You don't want to go making friends with the wrong sort. I can help you there. I think I can tell who the wrong sort are for myself, thanks. Buzz off, Potter! Tak jo, tak jdeme teda dovnútra. Přesvědčit se o tom, jestli je Snape fakt takový darebák nebo ne. A já se jdu přesvědčit o tom, že nahrávám zvuk, takže jo, je to dobrý, takže ještě tady musím ťuknout myškou. Tyjo, ale ten vypadá dobře. Many of you will hardly believe this is magic. I don't expect you will really understand the beauty of this softly simmering. Ten vypadá tak dobře, že ho snad dáme na náhledovku tohohle videa. The delicate power of liquids that creep through human veins, bewitching the mind, ensnaring the senses. I can teach you how to bottle fame, brew glory, even stopper death. A je to hodně jako dobře udělané. Líbí se mi, že jsou tady docela vhodně zatím vždycky dané nějaké pasáže. Wiganweld. Počkej, oni nás fakt budou učit. Dittany, Wigan tree bark. Počkej, oni nás fakt budou učit to, co jako učil v té knižce. Hagrid may be able to help you with the first ingredient. Make sure you have these ingredients for your next potions lesson. It's defense against the dark arts with Professor Quirrell next. Class dismissed. Jo, takhle to tu funguje, tak to je boží. Oni nám prostě zadají úkoly a my to musíme plnit v tom hradu, to je boží. On nám řekl prostě, ať si zajdem za Hagridem, že nám může dát prostě surovinu do lektvaru. Jestli jsem to dobře pochopil. A teď ještě půjdeme na hodinu k Quirrellovi, ale prostě do konce dne to musíme splnit. Tak to je boží, jestli to dobře chápu. To se mi líbí jak svině, ty vole. To je fakt dobře udělané. Můžeme se ještě navíc porozhlednout tady u Snape Lina ve sklepení. Ale on tu asi nic kolegáček nemá. Profesor s náma asi nepokecá, že ne? Ale jo. You are testing my patience. Ale já jdu asi pryč, tyjo, protože se netváří moc. Co když to budu čarovat? Nevadí mu to. Dobře, dobře, takže pro profesora Snape tím pádem musíme sehnat ingredience do lektvaru. Ale já mám pocit, že on jim... No, nechám domluvit Hermionu. A, ona nám to sama řekne. Takže ona nám to vlastně zrekapitulovala a vidíme to. Musíme, máme jako... Potion task a teď Defense Against the Dark Arts, ale nebude tady ještě někde? Jo, to je to, co jsme získali, že bylo na té, že máme najít tu knížku. Dobře, tady je mapka, to je fakt dobře udělané, ježiš, já jsem z té hry úplně nadšený. Já nevím, jestli vy, ale já, no. Nemůžu si se mi podívat, můžu. Teď nevím, jestli jsou to ty dveře, do kterých mám jít, ale myslím si, že ne. Aha, tak jo, tak jo, tak jo, tak ta, jo, vlastně ta chodba už byla pak celý, jakoby slepá, že jo. Tak, ale teď musíme do třetího patra. Ale já se tady jenom tak, já jenom tak za rožek mrknout, co tu všecko je. Filčovo kabinet, lol. Tady nevím co, ježišmarja, tohle bude super, tohle bude skvělé, jak to budu prohledávat. To úplně jsem, jak malý kluk, tyjo, fakt. Pojďme, Hermione, jdeme na hodinu, nebudeme zdržovat, jdeme za panem profesorem Quirrellem. On nás třeba něco naučí nového. Tak, tady je přeměňování na prvním patře, tam nejdeme. Tady je co? Charms jsou ty kouzelné formule a knihovna. A tady je Defense Against the Dark Arts. Dobře, jdeme tam. Jsem zvědavý, jestli je to chodba, nebo jestli je to fakt jenom čistě učebna, protože jsem, jako zajímá mě, jak je tu ten hrad udělaný prostě. Protože pokud tady jsou čistě učebny, jenom nějaké fakt jako maličké, nebo tak, tak...
Samozřejmě už toho nebude tolik na prozkoumávání, ale tady se podívám. Bude tam kartička? Doufám, že jo. Jo, je tady. A to je nějaká v dárkovém balení. Ne, je víc, aha. Wizard card pack. Jo, takhle. Tak to je boží. Almeric Sawbridge. Jo, tak to... Godric Gryffindor. Elodora Ketteridge. Jo, počkej, tak my můžeme dostat i víc stejných? Roderick Plumpton. Tak to je boží, tyjo. Tyjo, počkej, takže jako já reálně mám dvě kopie stejného? Aha! Tak tohle jsme dostali. Jo, ten Flying Horses choval tento. Almeric Sawbridge. Porazil Troja, trola, teda ne Troja, co žil pod mostem Wye River, a že to byl jeden z největších trolů v Británii a vážil víc než tunu. Tohle jsme už měli. Tuhle jsme dostali. Cassandra Vablatsky. Jo, počkej, ne, tuhle jsme měli Vablatskou. A tady máme dva prostě Godricky Nebelvíry a my je asi můžeme prostě vyměnit. Medieval. To je boží. To je fakt jako dobrý. Jo, Elodora Ketteridge. Gillyweed je... 1656 to... Ježíši. Já na to vždycky... Já prostě ty anglické názvy fakt si nepamatuju. Vždycky s ním boju. A Gillyweed by měla být Ďáblovo osidlo, ne? A co je tady teda? Tady je ta učebna, dobře. Harry, takže tam ještě dolů se dá někam jít, to je boží. Dobře, tady se ještě můžeme porozhlednout. Můžeme jim mluvit se studentkama jenom tak? Jo, můžeme prostě měnit. Tak, ale to si ještě nebudem na to tak spěchat. Dobrnění tu kouzlit nejde, na rozdíl od PC verze. A jsou tu další dveře prostě. Forbidden Corridor, aha. A Professor's Dumbledore's Office. Aha, tak to je fakt dobré, tyjo. To se mi fakt strašně líbí. Fakt jako nemůžu si pomoct, ale ta hra podle mě je jedna, jako už teď je to podle mě jedna z nejlépe udělaných her podle filmu té doby určitě, jako. A to jsem ještě, to jsem v první hodině hraní, ale prostě takhle promakanou hru podle filmu, jako, že by tady bylo tolik detailů, jako já vím, že je to pro děti, jo, ale právě proto, jakože... To se mi právě zdá podivné. Když si vemu, jak pětka mě přišla dokonalá, tak tohle je skoro na stejné úrovni. Today we are going to have a most illuminating experience when we learn the wand lighting spell Lumos. Not only can this light be used to illuminate dark areas, but it is also used to reveal secrets. Lumos is also a useful spell to use against spectral beasts, such as guytrashes and ghosts, provided you bathe them in the light from your wand. To learn the spell, you must each enter the spell challenge. Neville, how about you first? Ale, Neville jde první, to jsem zvědav. Potter, your turn. The Lumos spell book located on the other side of the crawl space. Find it and the spell will be yours. You must then return here to the classroom. Dobře, takže tam mám vlézt, sebrat knihu a donést ji všem zpátky. Dobře, takže je to zase na mě. Co jsem taky mohl čekat, pane profesore, od vás? Dobře. Ale jako líbí se mi to fakt. Jako nečekal jsem, že to bude až takhle udělané zajímavě. Zajímala by mě herní doba té hry, možná třeba jako to nebude zase moc dlouhé, ale jako fakt se mi to líbí zatím. Dobře, tady je co? To asi se tam nedostanu, ale můžu vzít knížku, co jsem našel, jo? Folio Brutti Ghost, duchové. Jo takhle, to jsou prostě nějací obyčejní duchové, kteří nejsou jakože, nemají jméno, toto jsou nějací, já nevím, to asi nebylo v Harry Potterovi, že jo, ale dejme tomu. A jediné, co na ně působí, je Lumos. Aha, to nevím, jako, nedává mi to moc smysl, proč by na duchy mělo fungovat světlo, když sami svítí, ale OK. Ale tak zase třeba se jako nemají objevovat za dne, to by už smysl asi dávalo, dobře. Otevřeme si truhličku, vidíme, co v ní najdeme. A cauldron cake. A našli jsme kotlový koláček, ne?
Dobře, a teď kudy? Kudy mám jít? Jo, asi tudy, že? Počkej. Musím počkat, až to vyjede. A počkat, počkat. A rychle, Harry, spěchej, ať nás to nezabije, dobrý. Tady počkáme. Dobrý. Můžeme rychle zase, Harry, pohni si. Výborně, výborně, výborně. Vyšlo to. Tak. Tady najdeme... dýňovou taštičku, nebo co to bylo? Jak se to jmenovalo? Tak nějak. Aha, hra na nás byla hodná a nechala nám tady jenom jednoho impíka. Takže toho si pěkně pohodlně seberem. Jo, počkej, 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 impé. Ono asi se nepočítalo s tím, že ho trefím tak rychle. Ta animace měla přijít asi teď, až to půjdu chtít přeskočit. A co to je? Nebelvírský štítek? Aha, na to můžu i vylézt, ale to jsem nechtěl. What the fuck? On vyskočil, protože jsem došel na hranu. To je vůl, proč tam skočil? Harrisone, co to bylo? That's a challenge shield. Dobrý. Potter, you need to collect them all for the highest grade. Dobře, takže na nejlepší známku si ještě budu muset toho asi víc pozbírat. Dobré, Harry je naštěstí obratný a šikovný. Takže se povedlo. Ale tam asi, tam můžu přelézt? Můžu, ale tam se nedostanu, ne? Stejně. Ten zvuk je zajímavý. Nebo do toho se dá flipem. Nedá, ne? Ne, ne, tak tam se prostě nedostanu. Zatím. Páne bože, Harry. Konečně u dveří, tak můžeme jít dál. Já můžu asi umřít úplně, jak vidím ten svůj health bar. Aha, dobře, teď se tady udělala ohňová show a co bude? No, dobře, tady je světlo. Tady je žebřík, dobře, tak lezeme po žebříku. Nevím, co dělám, ale lezu tam. Tohle můžu tahat, jo, takže předpokládám, že to mám potáhnout tady dopředu. Ne na to vylézt, že to máš potáhnout, Harry. Tak. Bych tak předpokládal. To by mohlo zafungovat nějakým způsobem. OK, dobře. Ohýnek. Aha, já jsem si to mohl odtahat ještě tam a vyzvednout si tady. Ne! Sakra! Tam jsem mohl ještě vylézt určitě. A nevadí, no. Sákriš. To mě vůbec nenapadlo. To jsem prováhal. Tam jsem určitě mohl vylézt bez tak, je tam schovaný ten bradavický štít, bych si tak typl. Tak to jsem prováhal. Co to sakra je? Jo, owl trees can be fed to owls to encourage them to... Jo, takhle. To potřebujeme, když budeme něco potřebovat od nějaké sovičky, rozumím. Bum. A pumpkin pasty. Další pumpkin pasty. To nás asi healuje evidentně, jsem si všiml. Tady nahoru nemůžeme. Jako skákat hry jako tak klasicky úplně neumí, jestli jsem to dobře pochopil. Dole můžeme pak zavřít ještě ty impy, to asi uděláme. Ale teď se jdu mrknout. Jestli nebude lepší tam zkusit vylézt nahoru, co tam bude schované. Tak, počkej. Šup. Počkej, můžu to i táhnout k sobě, že jo? Jo, dobrý. Aby se nestalo, že by ta hra neměla domyšlenou taktiku, že bych to dal sem do rohu a nemohl to tlačit. Tuším, že už jsem to v nějaké hře viděl, takovouhle blbost. Tak, otevřem truhlu. Ale tady v těchto asi nebývají kartičky, bych si typl. Tady v těchto jakoby... Nechci říkat obyčejných prostě. Dobré, tady už nic není, takže to už můžeme jenom dotáhnout na potřebné místo. Šup. Dobrý, já už to chci pustit, Harry.
Tak, dobrý. Ne, ne, pusto. Tak. A teď ke mně. Tak. To už by mohlo vyjít, ne? Tak, tam už můžeme seskočit, ale já myslím, že bychom... Teda nevím, co se stane teď, když to uděláme. Ale že bychom měli ještě dole pozbírat ty impy a naházet do těch krabic. Protože já předpokládám, že za to něco bude. Že to nebude jenom tak. No, vem ho. Tak, šuptám s ním. Když už ta hra mi jako dala k dispozici tady ty klece a to, tak to tady určitě není náhodou. Takže ho vemem a zanesem tady. Na místo určené. Šup. Dobře, nic se nestalo, asi. Tak prohledáme tady truhlu. A pumpkin pasty. Pasty, tak to je spíš ta, ne, nějaká pom... Ne, to jsou dýmé paštičky asi tím pádem, ne taštičky. Takhle to bylo, aha. Tady jsem si tady zboural půlku mostu. Ale aspoň můžu nahoru. Takže šup sem. A počkej. To zase spadne dolů. A jak se mám dostat, když jsem? Jo, to, jo, takhle to jde taky. Aha, to je dobrý. Jo, no to jde tam skočit. Dobře. A nebo můžu přes tohle to asi, to bude jednodušší. Aha, takhle to funguje. Takže, challenge shield. Takže ještě přes tu druhou truhlu někam určitě můžu. Tak. Další kotlový koláček. A šup na druhou stranu. Tady jsem ještě totiž nebyl. A tady totiž taky určitě něco je. A je tady to samé, tady bude i čok, ne, kartička tu bude, ale tady pořád slyším ty nepříjemné zvuky, ale nevím, jestli to vydávají i ti impové v té kleci, což je dost možné. Čup. Pěkná wizard card, koho jsme dostali. Ulrik odbor. Ulrik podivný, tak, Ulrik podivný. Že nosil na hlavě tuto medúzu, to si pamatuju, to, ten byl, myslím, i hnedka v tom prvním díle. Ale já myslím, že tady v téhle místnosti jsme asi jako kompletně vyřešení. Co tam nahoře? Tam se asi nedostanu, že už teďka. No, tam byli ti impové, ale k ním se asi dostat nemůžu. Na to místo. Tak, teď necháme zase spadnout ten most. Hedwig! Aha, na to budu potřebovat tu kokínko pro Hedvičku, že jo? Nakrmíme ju a ona nám donese knížku bez tak, co? To vypadalo jak z perníku tam již, ale jako pěkný. Ne, ona nám schodí žebřík, tak to jo. Důležité, že to se povedlo, tak. A určitě to bude tak, že dojdu na konec a pak se musím vlastně ještě vrátit, tak kdo ví, jak to bude udělané. Pak už určitě se naučím to kouzlo a budu potkávat ty duchy. Nejspíš to tak bude. Tak, tady jsou klece, to znamená, že to budou impové, tady nic není, takže jdeme do impů. Tam, jo, nahoře je na tom, na knihovně, já ho už ho viděl. Počkej, tak změň kameru, sakra, no. Tihle jsou sakra darební. Jo, počkej, jak to, že když vás chodím na zem z takové výšky, takže vám to nic neudělá, ale když vás sakra trefím na zemi, tak se válíte. Ježíš Maria. Harry. Teď to nebyl tak nadlidský úkol trefit tu bednu, která byla metr od tebe. No. Mohl bys ho vzít? Vem ho. A place. Tak. Když pán budá, tak zabijeme i tady toho druhého. Teď jsem ho teď trefil. Teď jsem ho trefil. No, konečně. Asi na 15. pokus konečně imp se rozhodl, že nepřestane zdorovat. A já jsem zmáčkl throw omylem, takže jsem ho zase hodil přes půlku mapy. Páne bože. Musím být hodně precizní, no. Tady to nepůjde pomalu.
teda pomalu, tady to nepůjde rychle, tady to musí jít pomalu. Už zase říkám opaky, jak jsem z toho zmatený. No, ale vidím, že jsme knížku našli úspěšně aspoň, tak je to dobrý. Nemůžeme aspoň někam vylézt přesto? Není tady něco? Že tohle to tak vybízí, že by tu něco mohlo být. Ale ono tu asi nic není. To je škoda. Tady je knížka. Která nás teda asi naučí kouzlo Lumos, předpokládám. Jestli teda profesor nekecal. Vypadá to, že nekecal. Nelhal, profesůrek. Tak, teď si nabindujeme druhé kouzlo, dáme si ho asi na... Sakra. Já jsem zmáčkl dvě tlačítka současně. Tady chci tohle. A tady chci Lumos. Další kouzlo je zatím neumím. Ne, tady ho chci. Jo, to se musí dávat křížkem Closebook, aha. Wow, the Lumos spell. Maybe I could use this to find my way out. Ne. Sakra, ale... Ale na to jsem přišel úplně jako v vozovkách instinktivně, na to, že tady jde tohle. Ale zkusíme tady prohledat, třeba tu něco bude ještě. Tady je štít, tak ten chceme. Tam se asi taky můžeme nějak dostat. Tudy. Ale první to prolezem tu. Já nevím totiž, jestli je správná cesta ta... Tam ty dveře jako hned vedle. A nebo právě tady přes tu... To asi nezjistím, že jo? Mapu tady asi nebudu mít. Co? Mapa tu asi... Je tu, no, ale to mi tady neporadí tak, jak bych potřeboval. Počkej, potřebuji přetočit kameru. Můžu jít rovně jenom, jo, můžu. Že jo, nevím, jestli mám jít sem do těch dveří. Počkej, jestli se otvírají, tak do nich nepůjdem. Jestli se to klasicky otvírá, ty dveře, otvírá, tak tam nejdem, protože tam by mohla být načítací obrazovka, už bychom se nepodívali tady. A já sem rozhodně chci. No, ne! Sakra! Jo. Co se stalo? Že by se otevřely ty dveře tam? A co je to tady? Já na to můžu vylézt? Můžu to tlačit, aha. A kam to můžu tlačit, jako kam bych to tady chtěl... Jo počkej, já tím zatlačím to! Jasně, já jsem vůl. Ale, tady let go, tady to seberu, a jo, takhle se určitě dostanu dál a ty dveře jsou tam navíc, podle mě asi, tím pádem. Nebo co nám to otevře? Tak ty dveře tam budou asi na... Tyjo, já prostě nechci mysnout něco. Mně se prostě sem nechce jít, jako ne, nechce jít dvakrát, ale prostě, jakože když už to hraju, tak to chci prostě prozkoumat pořádně, že jo? Jo, zůstává to upadlé, aha, tak to je dobrá. Jo, já potřebuji ještě z druhé strany si to teď otevřít, aha. Takže to možná, dost možná do těch dveří nakonec fakt musím, aha. Takhle to bude. Bez tak, že jo? Že jsem nad tím jenom moc přemýšlel. A ne, tak tady je bonus. Dobře, že jsem sem šel. Tady je kartička. Je tady, výborně, to mám vždycky radost. Z kartiček jsem nadšený jak malý kluk. Tak, kartička. Dimfna Farmidžová. Bála se kornvalských rarachů. Neprosadila, aby všichni byli zabíti ministerstvem kouzel, no tak to se nedivím. Tak, aspoň se trošku dohýlujem, protože jsem tady postrácel životu a životu. Tak a teď už by se mi snad mohlo, pane bože, podařit dostat
Tady musí být tím pádem ještě jeden průchod ve stěně, typu. Někde. Jo. Jasně. Jo, aha, tady jsou dušouni. No dobře, no. Ti jsou ale nebezpeční dušouni. Počkej, jak to teda funguje? Jo, takhle. Já musím být víc blízko jim, abych je trefil. Jo, tak, já to musím úplně natlakovat. A pak oni mi nic nemůžou, jo, takhle to funguje. Už to chápu. Tlakuj. Ne! On mě stačil drápnout, ta potvora. Počkej, potřebuji utéct na druhou stranu místnosti. Tak, a teď vás mám. Teď jsem jak Pac-Man. Ten to taky tak mělal, podobně. Počkej, ještě rychle. Už totiž jde znova. Doufám, že už ti to stačilo. Kde ten kolega tvůj? Jo, počkej. Já ti dám. Je, on, nebo on mě dá, no, to je taky možné. Tak a už, potvoro jedna nezdárná. Konečně jsem se tě zbavil. Tak, toto zaflipendujem, vezmeme si štít a jdem dál, ale já chci ještě bedínku, protože by tam mohlo být aspoň něco trošku, abych se posilnil, protože tohle mi dalo docela zabrat. Dobrý. Teď mě možná napadlo, že my možná pro tu surovinu do toho lektvaru nebudeme muset hned, že to stačí až před tou další hodinou, že nás ta hra možná na to vyloženě jako upozorní, že to bude spíš takhle, ale uvidíme, až dokončíme tuhle tu lekci, jestli je to konec dne, nebo jestli nás hra ještě někam pošle. Tak, já si vezmu ještě štít. Našel jsem jich 5, tak uvidíme, kolik je ten jako potřebný počet. Aha, ale my ještě nejsme na konci. Já jsem čekal, že už tady nás bude čekat konec. Tady ještě štít. Dobře. Takže předpokládám, že se k němu mám doflipendovat nějak. Jo, to je ten chrlíč. Gargoyle to bývali v tom. V té PC verzi, ale tohle vypadá trošku jinak. A to se nám tu asi objeví a pak to zmizí. Nejspíš, bych si tak tipl. A nebo taky ne, no, uvidíme. Možná je to spíš jenom, že je to takové riskantnější tam zkusit doskákat, tak to tam zkusíme. Rád bych totiž maximální možné skóre pro nevelvírské. Tak, doprava, ježe, už si pletu aj světové strany hry. Prosím tě, umluv mě. Tak šup. A třeba tu bude ještě i truhlička, mohla by to být i truhlička. Počkej, a tam se asi vracím už zpátky. Ne, sakra, to mě nenapadlo, že to bude ještě až tak, že můžu jít tady do těch dveří jenom navíc. Protože tím já předpokládám, že to je ten průlez, kterým se sem... Ne. Dobrý. Já už jsem si myslel, že jsem přišel o všechny životy a ono mi to je automaticky doplní, když je ten smrt pádem asi. Tak je to dobrý. Tady totiž asi je něco jenom ukrytého, já jsem čekal, že jako že ten štít je jako bonus. Ale vypadá to, že tady je ještě něco navíc. Taky je tu challenge shield, a počkej, přede mnou truhla, dobře. Tak jo, tak to vypadá, že tam nahoře je konec. Tak jsem se trošičku zmátl sám sebe, ale to nevadí. Co pane profesor, kolik jsem sebral štítů, všechny, nebo mi nějaký unikl? 6 je takové divné číslo, no. Jak tam problikla ta stěna. Aha, já čekal, že už budeme na konci teda. Aha, tady je něco schovaný. Co je tady? Tam můžu vlézt jako navíc, nebo...
What the fuck? Jo, tady už jsem byl. Jasně, tady už jsem byl, chápu. Aha, dobře. Tady se můžu jít podívat. Možná je to, jakože nám to zkrátí hru. Asi. Aha, jo, takhle to je. Že se nemusíme vracet asi úplně. Good one, Harry. I'll give that a B. That's all for today. Class dismissed. Takže jsem asi nesebral všechno, když jsem dostal jenom Bčko a ne Ačko, sakryš. Takhle to je asi animace, když prostě končí hodina, to vypadá. Můžeme se ještě porozhlédnout tady v této místnosti, což bych asi měl udělat. If you complete all of your tasks by end of the day, you will be able to revisit the spell challenges. OK, takže když ukončím den, tak si můžu zkusit tuhle tu challenge teoreticky znova, když budu chtít. Já tady aspoň rozbiju tohle. Ale vydáme se asi dál. Já předpokládám, že bychom měli vyrazit někam do útrob hradu. Já nevím, jestli reálně nás teďka pošlou spinkat nebo co bude. Nemám nejmenší tušení. Harry, aha. I'll show you where the flying lesson is. Flying lesson. Dobře. Takže my půjdeme létatí. A tady jsem ještě nebyl se podívat, že? I need to go and find Ron. Tady jsem se nebyl ještě podívat. Hm. Tohle fakt spletíte ten hrad, to je boží. Yuck! Grass flavor. Tady je toho tolik na prozkoumávání. To se mi strašně líbí. Já tady můžu, tohle je zkrátka do společenské místnosti, jo. Asi, ne, to není společenská místnost, myslím, že to je společenská místnost nebo. Ježíš, kam jsem to vběhl v tom hradu, sakra. Musím se vrátit zpátky za Ronaldem. To je čtvrté patro. Non-magical studies, tak to je níž, to je třetí patro, je Defense of the Dark Arts. Jo, takže tady je Ronald. Jo, takže tam fungují prostě zkratky mezi těma patrama evidentně nějaké, což jsem našel, ani jsem nechtěl. Tak, kde toho Ronalda máme? No každopádně máme jít na flying lesson. Takže asi jsem stejně měl jít na schodiště, předpokládám. Aha, on už jde teď se mnou. Jo, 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 dobrý. Nepokazil jsem to. A počkej, kudy se dostanu na školní pozemky? Entrance hall, tady, výborně. Ale jelikož se tak dívám a tady tenhle díl už i tak má úctyhodných více než 40 minut a nám chybí dnes už jenom hodina létání s Madame Hučovou, tak si myslím, že by bylo asi vhodnější tady tento part utnout a zalétat si až příště. Takže já doufám, že jste si tento díl užili, pokud ano, tak mi samozřejmě můžete dát like, případně můžete tento kanál odebírat, pokud jste tak ještě neudělali, aby vám neunikl další díl Harryho Pottera, této skvostné PlayStation 2 verze, kterou já si teď raději uložím, protože se obávám, že bych na to zapomněl. A vidíme, že už jsme asi tak v 10% hry, což je teda docela příjemné, ale předpokládám, že velká procenta z toho tvoří sbírání srandiček, kterému ovšem také nebude hnedka přítrž. Doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.